Nemáš se za co omlouvat. Tak pojď, rybo. No, upeču si. Hele, příště trošku méně cukru, dcerko, jo? Já ji to nevezmu. Kde je dřevo? Ale no tak. Nejsem zvyklý to hrát na... Je, to předejchal. Předevčírem. Koho? Souseda. Ukážeš mi tvoje hry? Jak to myslíš? Chcete to formulovat lépe, pak vám můžu odpovědět, to je jednoduchý. To se nedá, já to nevyjmenuju ani neukážu, protože seznam na to je, stačí si ho vyvolat. A vypisoval jsem 3/4 toho, možná ne, ani ne čtvrtku. Ne, nejdeš. Žádný dohady. Jo, abych měl místo, jenže mi to stejně nestačí. Já nebuď na ní takhle hnusný, to se nedělá. Nestačilo říct, prosím tě, pustíš mě? Kdybyste se k sobě chovali tak jako slušně, tak je to jednodušší. Když se k sobě chováte někdy jako zvěř, ježíš, přes tohle nejdu. No tak dnes dobrý, v pohodě. Fuj, jsem se lek. Pojď pavouku, no. Já ti chci pomoct. Stůj. Ti chci givnout něco. Jsi kamarád? Jo, tak pojď. Já nevím, kolik se toho dávalo, jako. Tam nakláníš se, Berto, ty jo. Zabila. Brž se zabila. Já tě čunu a počkej. Ne, sežerej, že chci givnout. Darovat mu to. Tamhle, tady. Hle. Jasně, skočím jako nějaký ten žabák. Teď mám ty trávy. Ne, není. No. No, jdi jo. Ty by mělo být někde kamení, ale nejsem si jistý, jaký ryb. Jik. Musí být kámen, mi nepovídejte. Já šel zas nahoru. No. A tak. Ty vole! Nevrzej, je to v pořádku, nic se nestalo. Uvařit, spíš upít, stále dobrý. Tak a sežrat. Sežrat, nesežrat. Dneska to jde nějak lehce, se mi zdá. To nedá. No proto. Máš na YouTube ode mě odběr, díky.
Jak se ti líbil můj film? Je to sice amatérská práce, ale dal jsem si co nejvíc, to šlo záležet. To mě líbí ten konec. Nebo i ten začátek. No, je to dobře sestříhaný, jsem to udělal. Já jsem na sebe pyšnej. Ještě jsem se ne... Nedokoukal. Ještě jste nedokoukal. To ti doporučuji dokoukat, co se k tomu dostal jak slepej k houslím, když se tak řekne. YouTube informovalo a pořád to se to tam ukazovalo, mě to nedalo, tak jsem se na to podíval. Něco jsem si o tom přečet. A je to celosvětově do 2. srpna. Můžete poslat svůj vlastní film, svůj námět, nějaký minifilm a můžete být v celém dokumentu nějak prostě zohlednění a mít tam svůj takovej malej. Je, má to 10, 12, 12 minut i s titulkama asi. A hodně jsem si to užil. Některý teda jako na konci jsou zkažený záběry, co jsem mohl použít, ale nepoužil jsem je, tak jsem je dal na záběr, jak se to třeba dělá. A ještě odešel mobil. A mobil jsem si nezapomněl na pařezu. Tak bude stroj ještě zlato. Jsem přemýšlel už na dalším něčím dalším, ale to by to nejdřív muselo mít 50, protože nemám místo. Já na to scháním lidi, mám jen jednoho kámoše. Já jsem na to scháněl lidi, sehnal jsem lidi, sehnal jsem i přístroj, sehnal jsem všecko. A zvládnul jsem to v čistém čase za 3 dny zhruba se stříhat, pak dolazoval jsem ještě. Je to tam všechno vypsané, jak to zhruba dlouho trvalo. Pokud něčeho je to, připravte si nervy, moc toho nenaspí. Voda. O, tam nejdu. A když se beru vejce, ono to už po mně jde. Já jsem se nedotk vejce, ty. Já ti ho nechci smeknout. Tam určitě bude to. A nejdřív jako upravit obraz, stabilizovat obraz, nejhorší záběry, co šlo, tak jsem stabilizoval, co nejvíc šlo, aby nebyly. A vyčistil, aby nebyly... Hele. Jo, tady mi pustíš slámu, ok. Aby se na to dalo koukat a aby se neklepali, netřásli a tak různě, hele. Tady... Ne, tady je to zlato. Nikdy bych si nepředstavil, že to dá tolik. A že mi to dá i tolik, jako i pro ten střih. Tak, a já můžu postavit konečně ten stroj. Já bych se někde jinde. Je to fakt něco super, jo? Pak když to procházíte... Procházíte taky tak... A bavíte se a třeba koukáte a pak přemýšlíte o tom, jo? Čteš to? Snažím se, teďka se snažím soustředit, protože bude noc a ještě to se mělo. Nebo samozřejmě chystám minifilm GTA na PS4, ale bude to mega hard. No, to se ta produkce, postprodukce a jiné věci, to je něco prostě, něco tak krásného a něco i šíleného v podstatě. Tam se narodím, nebo co? Tam se nenarodíš. Ale jo, já jsem jako ne... Měl jsem i okamžiky, že to prostě vzdám a nechám to být ten film a vymažu už u toho prvního informačního projektu, jako informačního videa jsem přemýšlel, že to vymažu, protože jsem koukal, že o to nikdo nemá zájem, ale a pak den potom jsem začal točit, takže vlastně jeden den jsem točil, našmajdal jsem buchví kolik kilometrů, ale ohledně materiálu jsem našmajdal 6. A jinak jsem celý den byl pryč. Taky mi vyplivala baterka, došlo mi místo.
musel jsem protřídit materiál, když už jsem byl doma, převíc některý videa, jo, protože to bylo v 3GPčku, sice ve a asi 6x, 6x, 7x jsem to předělával. Beru, dneska si... To je dobře, no. Jo, tady. Tak, já si budu moc asi udělat bedna. Pastičky. Ohniště. Nemám ještě na celý, kolik ty 12. Je noc, jo. Tak to přesídlím tady. Rozhodně už se přemýšlel nad něčím dalším zhruba ve stejné lokalitě, ale nevím, jak to pojmout. A! Ah, byl. Vidíš ty bludičky? Takhle, když v tom budeš chodit, tak seš chvíli ve světle, ale musíš se jich držet. Nemůžu si udělat bednu. Nemám. Vidíš? Musím nejdřív udělat prkna, ale z prkna potřebuju 3. A na to nemám. Já nejdřív přiložím, hele. Ne, přiložit! Když k tomu ohni. Nebo to zdechne. Měl bych sníst tu rybu. Jo. Paráda. Takže jo, je to něco krásného, když to pak procházíte zpětně. A prostě vás pak už za tou půlkou, když už jste, tak si říkáte, no, je taky čas si odpočinout, tak si jdete odpočinout. A pak už se... Neboj, zahraješ. Já bych si měl udělat sekiru. To ještě nejsem ani... Tak. To se nedá popsat, tak... Já když jsem třeba procházel teďka se synem nedávno tady, on se mě na to ptal, jak jsme šli... Ne, to nebylo včera, to bylo ve čtvrtek jsme byli venku na procházce. To nebylo včera. Včera jsme byli doma. Včera jsme byli doma. Včera jsem natíral celý den a brousil dveře. Ve středu. Ve středu. No, ve středu jsme byli venku. No tak v úterý jsme byli. Ne, v úterý jsme museli být venku. Já mám den posunutý, já myslím dneska, že je sobota. Jo. Tak bychom včera... Tak jsem se třeba díval na to borůvčí, pak když jsem stál, říkal jsem o ty šestý denní akci. Tak je to trošku jinak, ale dopadlo to velice dobře. Tak, mohl bych to sníst, to bych to udělal. Ať mám místo. Můžu udělat ty prkna, to docela hodilo jako. A ah, já nemám travu. Je to kvaso. Já kopí. Roup. Říkám laso. Co? Jsem řekl laso vůbec. Jasně. Je, buď rád, že tady postavím mašinu, ne? No a bednu. To najdu. No kde to najdeš? Je, počkej. Hej, nahoře. A kde? No, začneš tady. No, jdeš nahoru a máš to. Už tam postavit někde tam. Ne, protože tam nebyl materiál. Tak, teďka už můžu, myslím, udělat prkna. Já nemám dostatek, jo, jasně. Tak já jdu kácet dřevo.
Ale připravte si na Irvino to. A hlavně to chce trpělivost, hodně trpělivost. Jej, to je, když já se týden neholím. To je hodně velký. Nemůžu, když nemám kamen. Co se to být? Co se stalo? A bylo to US? Úžasný. Jo. Americký film? Není ještě noc. Jako potrápil jsem se s tím, byly tam chvilky, kterým asi musíte projít. Teď cacero. Já nemám to... 6? No, narostly mi vousy. Tak to musím stihnout, to ještě stíhám. Kolik mám? 9. Došel mi krumpáč. A rozhodně je to zkušenost, kterou nikdy nestratíte v podstatě. Kolik mám? 12, můžu si udělat total ohniště. A když tam se to položím tady. No, můžu si tam... Tak. Tam sem. A lopatku by mě to dalo taky, možná. To vidíš. A ne, ty si běž hvízdat třeba do přírody, jo? No. Po dlouhé době jsem. Zatím Sabra. Běž, prosím. Ne, nebudeš. Tak, a to. A teďka už by měla jít, možná být, a měly být prkná. Vidíš, na co je lejno? Jo. Tak, uvařeno. Uvařeno je uvařeno. Jo. No, všecky. Moc ne, jedno. To se vyplatí. Neměl bych přiložit, asi jo. Kde jsou? To ne, to je cedule, ty. To nechci. Ano, jdu překrojit. Oprčíc! Bambuly! A tady jsou prkna. A diamantu. Tak. Jej! Počkej, musím dál. Mám moc vedro. A věnec. To je jídlo, sněz to, nebo tomu budu moc vyhodit. Nefa.
To fakt. Tady není dům jakoby úplně dům. Akorát, no, akorát by mě zajímalo. Tak co tam vyházím? Tak málo místa. Jo. Do storu. Tohle si nechám. Věnec bych si mohl nasadit. Tohle. Pazourky. Prasečí ocásek. Lopatku mám si nechat. Ona nejde. Tak jo. Vyvorat tady další pařezy. Ty mi přeješ, ty, to teď taky budu říkat už umři ve hře. No. Ne, nebudeš. Dneska se hraje výjimečně. Celou dobu. Tak, hele. Plzenice. A nebo si to můžeš uvařit. To i vede domů. Vede domů, nebo já co si chtěl říct? To tady vyroste. Tady ukazuje, když tam nemůžu. Jo, otevřel se mi recept. No ty to nebudeš. Prkna. Bylo. To se dá zabít. To se dá udělat jídlo. Ty si běž sednout ke stolu, když jíš, jo? Kdybychom hráli spolu, tak by to bylo lepší. No já za to můžu. Okay. Voda, no. Kolik mám? 58. Tak sbírej. Materiál. Já materiál, procent jsem měl na tom na krumpáči. Proč když se joinu na Discord server, tak mě to pak kikne? Mety, nevím, jestli tam máš člena, jo? To ti teďka nebo... Proto tě to kikne nejspíš. Jdeš domů. Na co bych ještě chodil domů? Jo, vím, kde je. Jej, to není dobrý. To tě to nejspíš kikne. Víš, taková je možnost. Musím mít zlatou klec, tu jsem ještě nikdy neměl snad ani. Jo, mi došla sekýra taky, no to je super. Tady je masa. A já jsem minule musel hantit každý procento zdraví a všeho.
Doma je doma. Už možná vážení, asi budu muset vypnout webku, já bych řekl, že to nebude vidět. Není dostatek světla. Takže zítra, jestli přijdete, anebo jestli jste tady celou dobu, jsem moc rád, že tady jste, i když to zlobí a ta kvalita prostě naprd, ale podporujete mě tím a vás vlastně to odmění, že vy si pak budete moct změnit kvalitu. Teďka jako je to loklý, jo. Další věc, proč o tom se zmiňuju, je, že zítra vyzkoušíme to Rogue, jak jsem informoval na YouTube. I když nečekám, já vím, že nemám oheň. Nečekám, že to bude nějaká extra kvalita, ale aspoň uvidíte něco a můžeme přitom kecat. Nether světložárovka. Já bych si postavil pole a pak už by to bylo safe docela. Vidíš, jak hraju, ne? Tak lano, nedělej to. Budeš mít problém s kloubama. Jejk. To, počkej, jak se to tady, jo takhle. Ale nezhasne. Ne, pán se to tady bije do hlavy. No, okej. Udělám další bednu. Jele. Jídlo se kazí. Jo. Tady máš hotbar, ne? Já musím sníst ty kytky. Co tady máme dalšího k jídlu? Tohle si můžu uvařit. Ha, ok. Takový náhody, ne? Jo. Jsem zvědavý. Tak já si udělám asi kopii. Zatím všecko je jinak zavřený. Co dalšího? Hele, tady mám nový stroj, co to je? Think Tank. Meteor. To bude asi na vodu. Já nevím, já už si to právě nepamatuju. Co bych tam hodil? OK, teďka už je to nepoživatelný, můžu to hodit do ohně akorát. Dneska se nějak daří. Bednu. Tam si dám asi nějaký materiál, třeba zlato nebo něco. Klacky tam dám. Já jsem to přečet už předtím, ty.
chtěl dát do bedny. Tak co tam ještě šoupnu? Všechno tam bylo. Běž se kupat do něčeho jiného, prosím. Anetko. Ne? No, tak nedrky aspoň. Může být, no. Ty vole, ale já musím teďka hantit jídlo. Jdem hantit jídlo, no. Máš ten šíp, nebo? To není šíp. To je kopí. To je mi jedno. Zabít mob. Houby. Protože tady není pole, pokud vím, poblíž. Až tady je dole. A past můžu udělat po cestě. Počkej, já jdu nahoru, že jo. Jo. A když začneš a jdeš šikmo nahoru. Po cestě. Víš? Pacek. Můžu to i vykopat. A nevím, na co mi to bude, z toho nic nevyroste. Mám nějaký žvanec, mám tady ty syrový houby a to není dobrý. No, jak jsou v pohodě. Červený nejist, zelený můžem. A? Jo, koukej. Lup. Já to nestihnu k tomu poli, že jo. Čirém poli. Studánečka. Zahnu blbě. Kamená. Neboj, dočkáš se. No dočkám se až do rána. No jo, tady do rána počkáš. Nebo do jo, to měl si druhej, no. Ne. Ale já houby rostou, koukej. A můžu je zasadit. Jo, já mám jídla. Asi bych to měl jít uložit, ale inteligence klesá. Já se bojím sníst, já stejně, já to urychlím trošku. Oh. Jo, vidím, mám otravu. Ne, má halucinace. Já nevím teďka, kde to je. Tady to je. Já vím, že to mi nepomůže, víš. Ne, mám halucinace. Je to po mně. A meteorit. Mě může zabít, ano. To nebojí světla. Už ani ten nepomáhá. Ne, teď už jsem tak nějak jaksi v čudu. Potřeba bych asi najít kytky. No. A dvě, koukej. A jedna se schovává mezi tím. Kdo se nebojí? A teď se toho bojí, to nevidíš. Nervy, nervy. Nervy, nervy. Je praští asi. Tyba to nedám. Já nemám pochodeň. To nestihnu udělat.
Oni mi to ještě uhasí a bude to. Monstra. Moc. Neřvi mi do toho, prosím tě. Pojď, ať už je ráno, já uteču. A jít kytky. Nerad takhle běhám vážení dokola, ale to je asi jediná možnost, jak přežít tuto noc. Za chvíli. Ah. Kde jsou lučiny. No, ale nemusí mi to pomoct. Vem tu v kytku. Pomáhá. Má dost silný halucinace, ty krása. No tohle mě asi... Nech mě! A už asi dolů. Jo, tak tohle taky zasíná být. To snědlo. Co to je? Nejdu domů. Nehraďte mi, hraješ to teďka ty? Já si tu situaci musím projít sám, tebe to čeká taky. Když si kvíče ty, no. Prosím, neochočím. Nevidím ani jednu kytku. Tamhle. Růže. Ale ta pícha velmi nepomůže. Jej. Tak. Osmý den a jeden den na hard. Na to, na halucinacích. Tak, podržíš, no. Já jsem měl Williamsa. Vilzna. No. Že je mladý. Vážení, teďka už bez webky, jo. Děkuju za pochopení. Jdeš si mapu, ne? Jdeš nahoru. Kam jdeš? Ne. Tady máš cestu. Tady tak, kam to vede? Takhle jdeš šikmo. Kam jdeš? Jdeš blbě. Dobře tě sundal, jo, tady po té cestě nejsou. Po tyhle napravo. Neotáčej to. A běž šikmo. A mezi tím si sbírej. A to se nekliká. Du. Jo, to je pišťala. Ne, jsi umřel jinde. Umřel u toho prasete, nebo co to bylo. Nech, ne, normálně jdeš. To přejdi tam. Možná, že to máš otočený, tak já nevím. To je na druhé straně, ale... Utíkej, utíkej, nebo tě to plácne. Uniká. Jo, to by mohlo být. Ne, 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 tam to je. No vidíš, já měl pravdu.
kdo mě prodl asi? Já? Teď co uráš. Na to nesahej. Nepořád neklikej na mapu, ty. To není daleko. To je kousek. Dívej, ty jsi nějakej vyčuránej, ulhánej. Okej, okay, tady to. No to, než tam dojdeš, to je fosilie nějaká, víš. A jak to mám sundat? To asi bude nějakej kuň. No nahoru šikma. No nehejbej, takhle prostě nahoru běž, takhle. Pořád. Jo. Žádná cesta, normálně běž. Prostě stačí jít tady, když máš jít doprava. No nenajdeš, já jsem nešel po cestě. Proč se zase otočíš a jdeš k bráně? Ty jsi šel dobře, akorát nesmíš jít po cestě, říkal jsem ti lehce doprava. Dej si mapu naposled. OK, takhle. Teď to máš celý otočený a jdeš hloupě, takže jdeš prostě tam. Jo, napeď si to ještě, ale na druhou stranu. Ne, není. Jsou samostatné kytky. Ale je. Kde seš? Seš trošku jinde, no. Hlavně si nastřádej, ať máš na ohniště, ty. A sekírku foftem. Ne, pazourek. A no, ti ho sežral krtek. Jo. Flint and steel. Když počkat, až to vyrobí. Máš trpělivost, jak... Kdyby ti teďka zabalili do igilita. Ne, nemusíš klikat. To takhle drží, jo. Děláš? Teď se ti snažím pomoct. A ona sbírá, když to podržíš, tak to se bere všecko postupně, víš, takže na to nemusíš klikat tak klik nějaký hře. Tak. Takže zítra zkouškovej rouk, jo, vážení. Stále je pořád pro jednoho věrného diváka klíč. Na tuto hru. Základní edice stojí 15 euro. Pak je 29 euro. Vlastně 30 euro a 59 je celková edice. Já jsem to chvilku, jsou tam nějaký prvky. Naznač, jak by jsem to popsal, tak CSGO, Apex mě tam připad jenom tak letmo, když vyskakujete a je to strašně moc rychlý. Jsou tam některé slepý místa, hráči nejsou občas vidět, ale je to, já bych řekl, že se ještě na tom pracuje, takže. 12, dvakrát jsem byl dole. A to zhrál tutoriál, ne? A trošku možná Valoranu, ale to je běžný. Mapy jsou dost velký na to, že se hraje 4 na 4. Většinou si ani nevšimněte, odkud jste dostali.
máš čas. Tam má okurky. Já už nemám to. Ne. Okurky místo očí. Teď by ses měl už postavit to ohniště, tak. Udělej si kaštany. Tady máš kaštany, tak si je upeč, ne, jak jídlo. Fakt? To je k jídlu. No tak nevěř. Koukej, kuk, vařit. Doleva. Doprava přikládáš. A? Nevěříš, jo? No zas to tam nepřežení. Pálíš se. Myslíš, že to najdeš, abych řekl, že jo? Tady je to dost cestí. A teďka na kterou stranu? Já bych se zvrátil zase dolů. Mandragoru si vem sebou, no. Ne, ne, jdeš, dobře asi. Když uvidíš skály, tak je to jasný. Tady je to pole jedno. Pavouky jsem potkal, nebo ne? Jo, potkal vlastně. No to může být zase, když skočíš dírou, že jo? Odvážnej, bez zbraně. Aha, ne. Máš otočený, jsi otočil kameru, tak jak já mám vědět, kam jdeš. Ne, tady takhle. Ona jako ten portál se může objevit asi jinde, jo. Jo, může to být nahoře, může to být dole, ale ty cesty jsou stejný. Takže to je jenom vybrat správně. Mě jenom zajímá, jestli to tady zůstane, ale podle mě asi ne. Žádný nemáš zatím. OK, krci. Chci vem. Magická hůlka Harryho Pottera. Vidíš? To jsem říkal, že se toho nedotknu. Tak to jdeš dobře. Ale já se sem nešel po téhle cestě. Je. Kamarád. To je kamarád. Ale fakt doopravdy, ten ti neublíží. Když mu něco dáš, tak do něj můžeš ukládat bedny. To je chodící bedna. Mu dej houbu třeba, dělej. Jo. Tak.
OK. Dej mu najíst. Est. Doprava. Doprava šipku. Jo, takhle ne, sorry. Inspekce, útočit, to ne. On by měl jít s tebou. Snad. To nevadí. Ale dřív chodí, jo. Se dá nějak ochočit a bedna se dá ochočit. To je ten portál, kterým jsi přišel, víš? Hlavně neje syrový. Jako jsem to udělal já. Jak budeš mít halucinace? Tobě se líbí ta brána, viď? Víš dál, ne? Dokud je čas ještě. Medvídek a tohle je past na zajíce. Nejtrol. Je přece překonat, ne? Dobrý, šetří jídlem. Běž dál, ne? Tak Jirku máš? Taky ne to, takhle nepolapíš, musíš mít kléc. Nemáš ani sekiru, ty jo. Tak si jim vyrob. Nazdar, Porto. Přeji hezký večer páteční. Tak ti chybí kam ten pazourek, že jo? To jak? Nemusíš najít. Přestaň jak? Chodit okolo ty brány. Jak? Co chceš? No to je nahoru. A tady máš... Tady, že? Tady někde nahoře to musí být, no. No to je dost velký. Boa zítra 17 roků, tak to předem gratuluju. Časný nánovský. To zapal. Je, on může. Víš do světla, honem, do těch světlušek. Sněhofous. Uvaž si. Škoda, že tu bránu nemůžu vygumovat, abys tady nechodil dokola. No běž nahoru, prostě zkoumej, sbírej a snaž se přežít co nejde, jo. Ať to za něco taky stojí. Ale máš klacík. Doleva. No, trošku doleva musíš jít, víš. Ne, otáčej, teďka je to nahoru.
Když není potřeba, tak neotáčej kamerou. Kdyby se ztratil normálně, kdyby si šel potokem dolů. Zabil si motýla, no, můžeš ho sníst. Proteiny ne. Možný to je. A máš... Jo, tady je jeden vstup do toho. Do jeskyní. Když rozbít, tak já jsem šel nejspíš napravo. Když vidíš kámen, který se válí na zemi, tak si budeš moc udělat sekiru. Takže nejspíš musíš přes tohle. Ale dávej si pozor, jo, jsou tady šlahouny. To je to. Bacha, bacha, uhni. Nahoru běž, po cestě. Tak jdu klečo. Poučí hnízdo. Jdeš nahoru. Tam jsme byli. Ne, toho může zabít, ne zničit. Up, skoč. No, skoč do toho. No, do králičí nory, no. Nezabije. Tak, jsi normálně v světě. A počkej, kde? No. Ty průpovídky tvoje. Tata je. Tata vybolí zadek ze sedění na polštáry. A ještě jsi nenašel ten pazourek. Nebo. Je taky to. Pozdrav včeli. Zaťukej. Zaťukej. Ani náhodou. Zaťukej na úl. Kamarádky. Není noc. Je večer. Noc je modrá. Jsi docela v kelu, protože nemáš sekírku, nemůžeš si udělat oheň. Tam napravo. Dřevo, koukej. Prkna. Jo, já zadarmo. Ty jsi umřel. Ne, neumřel. Vůbec ne. Vůbec ne. Tak si poštípej dřevo. Tamhle máš na další sekírku. Tady někdy bydlíme. Rozhodně ne. Tady rozhodně nebydlím, protože tady nebylo tolik těch borůvek. Nebo spíš malin. To zleknul inventáře, že vy, ale to je zvláštní, jako. Tak už žiješ třetí den? To je nějaký extrém u tebe. Tak zkus se dostat aspoň k tomu stroji, jestli se ti to podaří. Když si mlaskat a plácat rukama do toho, do obchoďáku. No, když tak to udělám všechno na to, na stavnu. Jo, a na spawnu nebude jídlo, viď? Že každý materiál je jinde. Takže tam bude muset chodit, ale...
Říkám, že předpokládám, že se to resetuje celý. Akorát věci, že zůstanou. Je možný, že ten stroj najdeš, jo. Podrž? No to se bere. Tamhle, taky jsou prkna na druhé straně. Zkus takhle obejít. Obejdi to. By mohlo jít. A jak v řece ryby před seplavou. A máš dobrou šanci mít na jako krumpáč a tamhle ohniště stály. Jenže to koukám asi nepůjde, co? Podívej se na mapu. Jo, ty to musíš celý vzít takhle nahoru a pak doleva. Pak se dostaneš k těm shooterům k ty skále. Jsem tam to? Já nevím, zeptej se ho. Já? Dobře, úplně k jej. To se ještě, to by si stihnul. Proč si to neupečeš? A já, když nemám místo? Tak něco vyhoď, ne? Nemůže si udělat bednu, když nemá stroj. Klobouk? Proč si neuděláš klobouk? Tam je světlo, tam na potopení nic nepůjde. Bys musel být do tmy. Teďka běž podél toho, jak jsem říkal, jo? Podél ty vody tady, aby ses dostal k ty skále. Ne, nepůjde. Tady nic není, to už je konec. Nezbytný materiál. Jo, štítna. Zradek tě bolí. Zahrajeme ještě, nebojím. Já nemám místo. Méďu nevyhazuj, to ani náhodou. Nevím, to je hračka. A nebo to můžeš používat jako zbraň? Vážení, ví někdo, na co je Méďa? Asi jako mazlík. To si můžeš něco vyrobit. Tady se podívej na klobouk, co z toho půjde. Jo, slaměný klobouk, anebo věnec na hlavu. Co si vyrobíš? Ani jedno. Měl bys. Nebo... Já asi vyhodím to. Čak to vyhoď si. Jak chceš, no. Jo, to je proti depresi, mám k ničemu. No jo. A co mám vyhodit? Nemůžeš zasadit, no. Tak zasaď ty šišky a máš místo, jo. Jaj. To jsem zvědavý, máš čtvrtý den. Toho ti to půjde. Aha. Budeš počítač těch mrtvou motivu? Jo. Mrtvých motivů. Aha.
Já říkám, že jdeš blbě, kdyby jsi šel, tak se dostaneš k tomu. Nahoru. K těm kamenům. Ty pozbírej a frač nahoru. Ať máš ještě den. Za chvíli bude večer. Já jsem měl sedmý. Sedmý jsem přežil s těma s depresema. A s halucinema. A s halucinacema. Fuj. Skysne. Když se to zkazí. Udělej ten věnec na hlavu. Běž tady podél. Dostaň se k těm, jak ty skále tam. Ať si můžeš natěžit na pořádný ohniště a začít trošku. To když nemáš, máš krumpáč? Máš. No, tak vidíš, na druhé straně jak klášta vyjdeš, dáš se doleva. V pohodě stíháš. 12 kamene potřebuješ. Ty skrtek. Netrhej to ze země. Vidíš, kdybys měl stroj, máš už bednu. A co teď vyhodit? No, ty kaštany zasaď, ne? Ty dva. Kišky a kaštany a máš místo. Plantuj. A šišky můžeš zasadit taky? Můžeš. Plant ne. A vidíš, jak se šikovný, když se ti chce. Ty máš tři, tohle nech bejt. To je zlato, zatím ne. Veškáme na oheň, abys přežil tady tu noc. Kolik to není? 12. Další sekira zadarmo, ty jo, prkná, no. Hej, hej, pojď. Tady. Dolevo. To ještě stíháš. Stíháš, v pohodě. Kas máš. Koule. Jaký koule? Tady nejsou. Jo, budeš bydlet u těch sazenic, jo? Jo. Tak už si udělej ohniště. Tady si ho udělej na kamení, ať ti neschořej sazenice. Aha. Velký. No. Up. Ráda. Schválně jde uvařit motýl. Máš? Jo, jde akorát sníst, ok. Tak vlastně. Tohle se dělají taky stěny potom, ne? Jo, ty bys potřeboval pak to, pak půjdeš na to zlato. No, aby si mohl udělat mašinu. Máš docela dost. Vidíš, vezmej si medvídka a nemáš depresi. Já nevím, co máš teďka v ruce. Jo.
popadí, já to nevidím. Hoří medvěd. A jo, LED lampu. Můžeš chodit ve tmě. Máš dvě. Potřeba by vyprnat nebo vykoupat. Vlastně. Jenom to z ty goldy se bude. Podívej. Nevím, teď už si to můžeš vyrobit. Dole. Tady no. To nedal vyrobit. Nedal. Došel. To dva. Nugety ty goldy, ale to je v podstatě jedno. Goldy jsou peníze. Nebo byly, myslím. Tak tohle budeš pak moc přeorganizovat. Tak postav si stroj. Můžeš stavit další nástroje. Vlastně vidle. No tak bedna je dole. Tady je jaký diamant. Ty si můžeš vyrobit klidně jednu, že jo? Tak, co dáš do toho, do storu? Kolik si nechal, až budeš chtít sourat v noci? Musíš mít equip, ne? Store, ne? Obchod, jako bedna, víš? Doleva. Já vím. No, tak co vybíráš? Jídlo se zkazí, tam musíš taky nad tím přemýšlet. Dřevo si tam můžeš dát. No a to zlato, ty nugety bych tam dal. Kameny. Máš místo, musíš dát. Musíš to mít vybraný. Všechno tam dá se nadspat. Tak. Jídlo bych si nechal, sekiru si vyrobíš. Ty kámen jsi tam měl dát. A dřevo si vyhodil venku. Ne, ten neporovnávej, to je zbytečný. Z toho si můžeš udělat jako světlo, to můžeš taky nechat tady. Ale nepoužívej to ve dne, tu LED lampu, ty. V noci. To je uvařený. To máš ty 4, no. To. Už nedal jsi to tam. Já tady celou dobu něco dělám a už je další toč. No jo, tak nedokážeš srovnat jednu bednu za den. To třebaš vlastně i za noc, jo. Nemáš sekíru vybranou. Ty nemůžu. Já bych ještě nekácel, oni úplně nevyrostli. Lopatku si vyrob, ne? Ne, vyrobil jsi svidle. Taky máš tady hozeno. Neměl jsi místo.
A můžeš si přeorganizovat stromečky. Jo. Se uvidí. To je. A borůvky si nedáš? Nemáš materiál, tak co děláš? Mám chci zase dát. Co ti tady bude pastička teďka? Se dává na pole, víš? Pole, to se dává na pole. Já jsem. Další věci, víš, na výrobu. No, počkej. Vem si brnění. Ze slámy. Na sobě. A čtyři, dva kusy. Nevím, proč si bereš všecko, když to dává teďka do bedny a tamhle máš stromy. Vem ten keřík a dej si ho třeba sem, ne? Udělej si. Jak to, teď máš lopatu, jak to, jak nejde? Jež dokud tě vidět. Bčko. Tak. Zasaď si to jinde. Tak, paráda. Budeš mi 20, hele. Měsíčku. Postuj chvíli dorůstej. Až přijde ten správný čas. Hej, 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 tak se boj. Místo čí korále. Tady. To ti pak vyrostou ty tyčky, ne? Když se tomu bude chtít. To budeš potřebovat na oštěp. To je lano. To jsem šestý den. Šestý den. Já měl sedm. A to máš jednodušší. Já měl deprese. Ne, ale jenže nejsou dorostly, takže nemáš sazenice stran. Ale z těch dubů ne, teda žadu, buku, dubu. Buk, dub, je to v podstatě jedno. Portos, ty petko. To je dospělý čávo. Povinnosti stoupají. Ty kira je až nahoře a nemáš na ní materiál, takže si ho běž najít. Ještě bys si to mohl vzít, víš. Když k tomu lezeš, to nemusíš k mašin. Ale když jsi si nevyrobil, se hejbeš, tak jak to mám vyrobit? Tak to bylo teda. Tam nemáš další větivku. Nemáš další větev.
Já ti nepomáhám. Co dělat tady, tak musíš vědět, co se tady dělá zhruba. Jo, to se to líp hraje tady na klávesnici. Už tady mám hodinu. Za chvíli budem končit. Aby se oholil, ale nevím, ty se budeš holit asi dole, protože jsi holka. To je výrobné. Jsi to nevzal. Jo. Čemu to je? Jak se lovili mamuti? Učili jste se o tom. Čemu to bude? Čemu asi bude oštěp? No, to co máš na ruce a co nemáš na ruce a co máš na... Jsi nátej? A nemá kalhotky, ty jo. To jim mrzne pipinásy. A bych si tu lopatku šetřil, až abych teďka jako trošku zna průzkum, víš? No, dokud máš den, ty se tady povaluješ. Počkej, neotáčej, tady to celý projdí, ten kamenej. Počkej! No. To jako... To uvidíš pak na mapě, kde bydlíš, víš. A ty jsi byl kde? No, někde tady v okolí to musí být. Možná zatím bydlím. Že tu králičí noru, nebo jak se tomu tady nadává. Ne, jeden. Ten tam neměl. I nic nebouchá, tak. Lalalalala. Si vyrábíš některé věci, papír. Chci ceduly, zde bydlím já. Jo, jsou dveře, máš tady i stěny. Máš ještě čtvrtku dne a ty se nejdeš projít. V nejhorším si uděláš to. Dělej si pochodeň, jestli máš. Na pochodeň, tak přežiješ z pochodní, ne? Jsem taky přežil. To si pak vybrat. Tak nejenom připrav, teďka to nepoužívej. A sbírej si taky matro. Třeba najdeš kváliky. Dávej si vodu, no. Nejde! To nejde zase. Tohle není samopal. To je oštěp. Má místo. A co bys chodil domů, když máš louč? Co jsi udělal? Nepoužívej, ještě je vidět.
Jinak ti nestačí přes noc. Já nemám jídlo. No, já jsem ti to neříkal schválně. Můžeš, že si nevybereš jídlo, jo. Dělej, jestli zhrní aspoň. Musí to zdrní. Kde? No kde? Tak. To jsi říct, ne? Proč bych ti to říkal? Jsi chytrej, víš to? On si zhasne. Dřevo zapál. Oheň. A ty seš taky divná. Nemáte si co vyčítat. Já je zase jídlo! Teďka tě bude uhánět. Ale nemá žádný, víš? Tak já nemám jídlo. Já nemám jídlo. Tak hledej. Dělej. A nemáš taky místo. Tamhle máš borůvky. Sněz tu vodu, honem. No dělej, jes. OK, už nejseš mrtvej. Vodou si přežil. Se nasytil vodním sprejem. Od Gree. No co pak? Vážení, tento efekt můžete zažít i vy, pokud budete hrát tuto hru. Když si dáte ve hře rozkopaný led, když si vaše postava dá rozkopaný led, tak takhle budete pokašlávat jako můj syn. Takových věcí si musíš všimat. Já už jsem ti říkal, že ptáka, na ptáka musíš mít zlatou kléc. Tady, když zautočíš a rozbiješ to, tak budeš mít jídlo. Já nechci. Neřvi. A to musíš mít něco, já nevím. Hele, poletej. A pastičku máš? Super. Máš ji u sebe. Musíš se schovat. Jdeš na pole, jestli to jsou tady králici. Jo, jsou. Běží to nad tu díru. Nad noru. Nad noru. Blíž běž, tak? Ještě. No, polož to. No. Musíš vyrobit co nejvíc. Je nechytíš, oni jsou rychlí. To když rozbije, jak se to bude myslit dřevo. A jinak divoký západ. Protože se to hejde. Když tam něco je, tak to nebude takhle zvednutý. Bouchni to. Fakt? Měl jsi šanci? To ještě máš hodně oproti tomu, co jsem měl já. Životu a zdraví minule, když jsem hrál sám. Po dlouhý době. No. Nic neudělám.
Ve skutečnosti by na tebe zautočil, když budeš mít červenou barvu. Kdy nebo když? Papej kytičky, ať se uzdravíš. Já to nemám pochodeň. A máš ještě tu LED lampu. To ti dá taky světlo. No i nevěř. Jo, počkej, použij tu LED lampu a můžeš, a budeš mít med, hej. Jo, fakt, dělej. Zkus to, já ti nekecám, to se dělá ve skutečnosti. Vykuř... No, díky, ty jsi zatím dům. Med. Ty můžeš mít med, to se uzdravíš. Mi nevěř, mohl jsi mít med? Já ho neměl. Já neměl LED lampu. Nevěřím, nevěřím. No a běž k tomu úlu, ale. Takhle to upečeš taky, no. Ale musí být hodně teplo. Dělej, dokud je den, běž k tomu úlu. Čekej! Ale ještě si můžeš postavit poblíž, to přežiješ. Ale máš zrní. Takže si to necháš, abys měl nějaké místo, koukej. Málem ti to spapala. Jedna blbá vrána. Jsi to vzal do ruky, jakože půjdeš k úlu. To nesvítí, to hoří. To ještě v pohodě tohle. A taky se vyprdím, jsem ti říkal, že si musíš mít klec. Asi byl nemocnej. Máš tamhle 16. Běž, vem si louč a běž k tomu, teďka vzpěj, teď ti můžeš vyčudit a budeš mít med. Teď čekám, až umřeš. Říká žumpa. Nemůžeš. Tady máš, počkej, kolik si je na to sušení masa? Aha, to je, posuň to. Vidíš med a můžeš mít svoje vlastní včely. Dvě prkna, vyčudit je, já ti nekecám. A čtyři včely budeš mít. Ty pak pozbíráš, když je omámíš asi. No, tou LED lampou, ne? Máš tady. No. Tak vidím! Ale nesmíš je naštvat. Sušivu máme tady. Jo, jde. No teď. Ty
bouchni a uteč. Já zase nemám jídlo. Ti to sně. Dobré. To máš afekt normálně. Ne, to je moje. Ale tohle tě vás dlouho naživu hraju drží. Mohl bys trošku mluvit, aby ti bylo rozumné. Ale neřvat. Ještě krumpáč, že vysky začal kopat, aby se nezjistili, jak se dělá ta klec. Pak budeš mít zrního hodně. Nemám. Zrního dost. Jo, ty chceš překonat těch 11 dnů, jo? A. Tak to jo. Tady máš další kámen. Ne, já nemám. Seber si materiál. A sbíráš. A já myslím, že tam tím. Jako tu první úplně, jo. To už mě překoná, ale nemáš halucinace, takže se to počítá tak nějak jako jinak trošku, ne? Sekiro, nemáš, jo máš, 49%. Ale máš ještě dřevo. Jo, ty ho tady vynecháš, kdyby náhodou, jo. A jídlo. Žaby. A tady přesně jsem šel. Nemáme medvídka. Útok žab. Ne útok mimozemšťanů, ale žab. Proč si nevezmeš to kopí na ně? To je zaručený jídlo. Musíš zaútočit, jak se ti to okamžitě neobjeví. No tak proto musíš zabít tu žábu. Pojď, neboj se jich. To není pravda. Převádáš 11. Ok, tamhle máš svýho méďu. Ano, zahoď oštěp, teďka ho se ti hodí. Na žáby běž. Běž, budeš mít jídlo. To dostaneš aspoň. Oni šli spát, potvory. Na ohniště máš, tak můžeš přenocovat. Jdeš nahoru. Hele, mrkev. Ty, on tady má jídla nedaleko. Já mám hlad. Já bych ti přál ten strom, to by byla sranda. Ten chodící. On tě dovede k pokladu, víš. No, nevypínal.
dělal blbě, měl si jít vejš. Mě ta hra baví, já už jsem měl i dokonce zdi a jiné věci. Ale to už... Tady kreativ normálně nemáš. Za to je mod jenom, ale já mody moc nepoužívám. To už je dlouho. To bylo asi tak rok, rok a půl, když ta hra vyšla. Na to bys ve skutečnosti musel použít krumpáč, ale... Jo? Vidíš, a budeš mít travičku. Ty se stihneš vrátit možná domů. Máš louč? Jo, den jo, anebo noc. Tady přežiješ. No. Tam jde je pole, no. Hodně, viď? Ještě nehraješ devátej. To uvidíme, jestli řekneme za chvíli. Ještě jenom vyhladovělý. Žáby, vem si to, farmy. Hej, dodělej už. Mně se líbilo s těma divokýma vosama, to bylo super. Víš nahoru, co je? Tak najdeš materiál nahoře a jídlo taky, ne? Nebo jídlo ne, tak ušetřím. Máš keříky, ale musíš je za to. No stopy. A běž po stopách. No dej inspect. Nahoru. Nahoru máš jít. No ta stopa je nahoru, tak půjdeš nahoru. Pak tam bude další ten, vidíš? Další hromada. Ej, za stromem. Krtek. Ten se dá majznout taky, ale musíš mít flint. Jsi to vyhodil. Do opatku, jo. O, tak to jsem nevěděl, vem si ho. To je good. No. Vem si krtka. Nebo jenom na jedno místo. Dělej, než ti zaleze. Dobrý, máš maso. Máme další keřík. Tak si ho vyber. Papej kytičky. Já
je lopatka, ty sekírko. Nemáš místo, takže krtek je na jeden flag, jo. Nedá se stakovat. Je dobrý, že z lopatkou ho člověk nemusí hledat. Ty to dole vyhodíš a teďka si to bereš. Jsi nedaleko. Když po cestě jsi tam za chvíli. Koukej, tady máš toho psa. Nebouchej si dát z toho svýho. Je včela. Teďka ji můžeš omámit. Vidíš? Ne, to je to tvoje. Ale měl bys ho nakrmit. Zničíš to, jenže to nedělej. Tvůj kamarád teďka. Já nevím, co jsi tam měl. Jsem teďka nekoukal. Možná pták schořel, ne? Tam můžeš uložit věci. Pojď si to maso, ať ještě si mě. Takže když je prázdný, tak jde s tebou. Se tolik nebojíš? Ježiš, ty máš kousek, ne? Si musíš pamatovat. No, dej do něj věci a on tady zůstane. Nepal je, zasaď je. Naplň ho. Já? No jak, historie, že to vložíš do něj, ne? Ale musíš mít nějaký předmět. Jo, to je ho mazel. OK, spí. Dobra, bych tu postel. No. No.
ohol si pipinu. Tady rostou vousy, jo. No i když možnost to je. Tak když máš hodně hormonů. Co si holka holí s břitvou pipinu a podpaždi. No. Jo, některý ženy až moc, no, ale nemůžou za to. Se ti zničila lopata. To je jednou. Protože jsi chtěla, abych to ukončil, tak jsem to trošku nerfnul. Budeme končit. To uložíme, můžeme pokračovat ještě někdy. Tak vážení, my to tady dneska utnem a někdy příště, až to půjde, tak tady se prostřídáme zase. Samozřejmě, že bude pokračovat ještě zase syn.